Brandýskou radnici navštívil v pondělí 4. března ministr vnitra České republiky Stanislav Gross. Spolu s ministrem vnitra přijel i mluvčí vlády Libor Rouček. Za město byl přítomen starosta Daniel Procházka, místostarostové Miroslav Písačka a Jan Vaněček a také tajemnice doktorka Tučková. Tady jsme se setkali s vedením radnice a se zástupci samosprávy z toho důvodu, že k rezortu patří otázky veřejné správy, probíhá reforma veřejné správy. Já jsem informoval o současném stavu, jsem rád, že máme s vedením radnice jednotný názor na to, jak by reforma měla vypadat. Jsem rád, že podporují tu naší vizi, která by vypadala tak, že tady se stane toto město centrem jakéhosi malého správního obvodu, malého okresu. A pak jsme se bavili o otázkách kamerového systému, kde jsou určité možnosti tak, aby město se zapojilo do tohoto projektu. Za zavřenými dveřmi se jednalo také o čistírně odpadních vod. Problémy s vrácením státních dotací jsou totiž stále aktuální. Ale myslím si, že tady se nám podaří nalézt nějaké rozumné řešení, tak aby městu nevznikly nějaké zásadní finanční problémy. Jinak vedení radnice v tomto směru si myslím, že se chová docela zodpovědně a samozřejmě pokud nějaké problémy vzniknou, tak jsme se dohodli na určité spolupráci. Stanislav Gross ještě navštívil v doprovodu policejního ředitele Prahy Východ místní policejní služebnu a také profesionální hasičský záchranný sbor ve Staré Boleslavi.